dobrý den. Já vás moc vítám u tohoto refreshe, u téhleté připomínky toho, že se koná výstava Písek do hodin, výstava, kterou pořádá Alešova Jihočeská galerie v rámci projektu Alešovka hostuje v Mariánské. A protože točíme zhruba týden před Velikonocem a je třeba si říct, že výstava bude končit 8. dubna a tedy v tomto čase vás zvu, abyste navštívili výstavu Písek do hodin, na které můžete vidět autory Romana Kubičku, Romana Dragouna a Václava Rožánka. Takže já vám děkuju za to, že jste zhlédli tuhletu moji připomínku a těším se, jestli se s vámi uvidím v Mariánských kasárnách na výstavě Písek do hodin. Děkuju.